Pěkný den vám všem a dneska se s vámi podívám na takový verdikt, který často slýchám nebo někde čtu v nějakých komentářích, nebo klienti s tím přijdou. A to je takový jako fatální výrok, že když máš dětství naprát, teda nějaký jako špatný základ do života, tak na něm nemůžeš stavět a si tedy tím pánem jako odsouzen nebo odsouzená k životu a vztahům a pocitům naprát. Tečka, hotovo, konec, finito. Takže v podstatě pro mě z toho vyplývá žádná funkční rodina, rovná se žádný život. Konec. A já se dneska chci s vámi zamyslet nad tím, jestli to tak opravdu skutečně je, nebo jestli to může být o hodně jinak. Tak, z mého pohledu tohle to zní opravdu hodně děsivě, děsivě až jako fatálně, tady ten výrok. A zní mi to jako jeden z extrémů, přesně jako z těch extrémů, kterým se jako dospělé děti snažíme vyhýbat, protože to není a, pro nás zdravé. A naštěstí, a, opravdu z mého pohledu je tento výrok, nebo a, to jestli ten náš život je odsouzen k zániku zrovna už jako od začátku od toho dětství nebo ne, tak je to opravdu jenom na nás, na nás samotných, tedy na vás. Vy sami si volíte cestu. A to každý den, každý okamžik vlastně toho života, s každým rozhodnutím, s každou volbou. Je to o něco těžší, to bez debat, protože ty stabilní základy se samozřejmě jako vždycky hodí, to ne, že ne. Ale co tím chci říct, je, že není vlastně všechno ztraceno. Není vlastně nic ztraceno. Naopak, s tou vlastně dospělostí, které jsme jako dospělé děti dosáhli samozřejmě, i přes ten jako nestabilní, nefunkční základ, tak se nám otevřely vlastně úplně nové možnosti, kterých nyní můžeme uh, využívat. Protože jako děti jste asi nemohli moc jako reagovat, nemohli jste se sebrat a odejít jen tak, nebo utíct, i když jste to možná zkoušeli různě. Ale teď v dospělosti opravdu můžeme, máme, máme tu volbu. A vlastně i z mých jako zkušeností s uh, klienty nebo v osobním životě tak i mnoho lidí se skvělou, funkční, zdravou, úplnou rodinou, která je podporovala a vlastně jim stála za těmi zády, tak i takový lidé se trápí, nebo nějak trpí, nebo se potácí v dluzích, v toxických vztazích, nemohou najít práci, nebo ji pořád střídají, mají nízké sebevědomí a mohou se propadnout samozřejmě do různých závislostí. Neexistuje tedy nic jako nějaké jako zakletí, prokletí, které by vás dokázalo zastavit nebo které by vás mělo zastavit. Pokud mu tedy vy sami nedáte tu moc tím, že mu uvěříte, že tomu propadnete, ono je to možná i snaží říct si, a tak mámu jsem měl, někoho jsem měl, nebo tátu jsem měla takovýho a makovýho, tak na to kašlu. Jo? Dokud vy sami to nevzdáte a bojujete, tak jste ještě neprohráli. Mnoho dospělých dětí žije spokojeně, šťastně a velmi naplněně, bojovali a dali to. A to chci říct, to poselství vlastně z toho, že i vy můžete. A já to opravdu v té své i psychologické praxi i kolem sebe vidím a velmi to vnímám. A vždycky mě to velmi těší, když přijde někdo, kdo ten start jako měl takový jako vachrlatej, špatný, vlastně kolikrát velmi traumatický. A najednou vlastně vidím, jak ten člověk se vyvíjí, posouvá, jak má motivaci a jak opravdu i on sám vnímá a cítí ty, ty změny. Mluvte tedy o tom, co se vám doma uh, dělo. Pojmenovávejte své aktuální pocity, své potřeby a snažte se je naplňovat. Buďte k sobě laskaví a citliví, dávejte si vlastně tu pozornost a lásku. Řekněte si o pomoc, ideálně včas. Promluvte si s lidmi, kterým věříte, sdílejte s nimi. Tam, kde opravdu cítíte se bezpečně a víte, že to toho druhého bude zajímat, tak uh, se zkuste otevírat. Stahujte si informace, čtěte, poslouchejte o tématu dospělých dětí z dysfunkčních rodin. A podívejte se na to, které třeba společné znaky rysy se vás uh, mohou týkat, ať uh, máte i nějakou jako edukační, uh, edukační, pozadí a vlastně ať pochopíte, proč se vám třeba děje to, co se vám děje. Možná se to je opakuje pořád dokola. Zkuste se nesrovnávat a nehodnotit se, i když vím, že je to možná nejtěžší bod z těch všech, co jsem zmínila. Já vám ozdržím palce, abyste vlastně byli dalším z mnoha důkazů toho, že o svých pocitech a myšlenkách si můžete navzdory všem vnějším podmínkám rozhodovat vy sami a nikdo jiný. To je vlastně i veliká úleva, nebo může být pro vás všechny, kteří třeba teď s něčím uh, takhle bojujete a říkáte si, má to smysl, je to k něčemu, mám to vzdát nebo mám pokračovat. Tak bych vám opravdu chtěla dodat tu sílu a podporu. Je to vaše cesta, váš život a a nikdo nemá vlastně právo ho nějak jako rozhodnout za vás, ať už se vám teda v dětství dělo cokoliv. Tak doufám, že dneska to bylo takové kratší motivační video a přijde mi opravdu důležité, když se setkáte s nějakými takovými jako verdikty, tak si to tak nějak kriticky v té hlavě zhodnotit sami pro sebe, sami si k tomu zaujmout nějaké stanovisko, nějaký postoj a říct si, jsou s ním s tím nebo ne, dotýká se mě to, proč asi, co to se mnou vlastně dělá, a už tohle je ta vědomá práce se sebou a se svými emocemi. Já se na vás budu těšit na mailu, na konzultaci nebo u dalšího videa a přeji vám, abyste byli co nejvíce odolní takovým těm fatálním výrokům, které možná někdo myslí i dobře, ale v zásadě to může spoustě lidem jako spíš sešněrovat ty ruce a způsobit paralýzu, než, než že by je to nějak jako nakoplo nějaké činnosti a akci. Mějte se krásně a brzy na viděnou.